Karlovarský filmový festival je svátek filmu. Je to potkávání se s lidmi, kteří tvoří filmy, kteří dělají filmy. Budeme dělat reportáže, živé vstupy, rozhovory s filmaři. Přijede Johnny Depp, Michael Caine a Ethan Hawke, takže silná trojka. Česká televize samozřejmě sehrává zásadní roli v případě Českotelevizního domu, kde se budeme moci seznámit s tím, co všechno dělá pro český film. Buďte s námi u nejvýraznější filmové události sezóny. 55. ročník Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech, České televizi. Od 20. do 28. srpna na ČT24.